Co je tvoje? Ne, nemůžu. Kvůli větru. Taky mě budí kočičí rvačky. Takhle se teď říká péčku. Ale rodiče jsou na dovolený. Vypadám jako... Kurva. Jsem sama doma. Pamatuješ si? Měl bych přijít na návštěvu. Kurva. Krotitele duchů. Když se děje něco zvláštního u vás v sousedství, koho zavoláte? Nějakýho chlapa. Donuť svýho šílenýho tátu. Něco hledá. Klečí na kolenách a hrabe se v keři. Musí být světovaný. Vidím, že jsi to ty. O tom jsem ti říkala. Kurva. Vážně? Wow. Kde? Je v domě. Dost možná hledá své drogy. Uklidni se. Jsem si jistý, že to nic není. Davide, tohle je vážný. Co mám dělat? Ví to, že jsi kde jsi? Veskočila jsem do skříně. Jak píše pouchat do něj? Upřímně, Annie, jsem fetka, okay? Takhle bych tě nestrašil. Musí to být nějaký tvůj úchylný kamarád. To by nezvládnul nikdo. Kriste. Annie, máš doma zbraň? Svůj ruženkovský odpočinek. Co ti máš na mysli? Že vypadám jako... Kurva. Štístkaři. Venku docela jenda. A dívá se na tebe. Uklidni se. OK. Venku není sranda, Davide. Omrknu to. Hned jsem zpět. Vidím nějakýho chlapa. Dave, vidím něco. Jak vypadá? Tvůj ksicht. Světla zhasla. Annie, jak vím, že jsi tohle ty? Co si se mnou hraje? Víš, kde je? Prdel. Jsem ve skříni s nožem. Ten hlas je hluboký a plní mi dům. Plní mi prdel. Co říká? Už jen 10 minut, OK? Uživatel Annie96 je offline. Annie. Annie, chci tě jen vidět. Můžeš se ráno stavit? Budeš v pohodě. Annie, jedlo mi. Annie, přestaň. Musí to mít prdel ve skříni, OK? Ještě nevycházej, zůstaň zalezla. Nezní to jako ty, Davide. Ono, ne on. Ten pohled, co nasadil, když jsi mě všiml, Davide. Ne, já popadla jsem prdel, když jsem to viděla běžet. Dave? Potřebuji tě za 20 minut. Nemůžu se dočkat.